v nový obdě a dneska jdu hrát Clash Royale. Hrál jsem to včera a dotáhl jsem to na 1000 počkej. Na 1000 pohádků. Mám tady to, tady to. A teď to už jsem měl dřív, protože už mám i evolucionizátor. Ale chybí mi ty 2 věže. Takže... A ne, neutratil jsem ani korunu do toho. To bylo zdarma tady. To bylo prostě takhle tady. Vedle toho dárečku. No, ale dneska musím splnit. Mě zajímá, co dělá ta knížka, takže já chci splnit tu knížku. A tady vedle máme. Tady vedle mám takhle waterpark. Oni jdou hezky vidět barvy teď. Dobrý. To je můj waterpark. On není celý, protože mám moc velký ty. Mám takhle peníze, čipky, ale já jsem utratil peníze teďka na zkoumání a kolik máš zkoumání. Tak. Já nepoužívám ty magnety, protože na začátku, když jsem to začínal, tak já jsem vůbec neviděl, na co tam uklikat, takže já jsem to všechno skipoval. Asi jsem tam dal, že všechny věci bylo automaticky. A koupil jsem tohle. A pak chci koupit tu stéču. No a já se jdu vrhnout zpátky na Clash Royale. Po tomto videu asi natočil nový event v Brávku. No, jo, co jsem to chtěl? Jo, hrát. No, chtěl jsem vlastně mě hrajou nějaký tryhardeři. Ale ještě já mám vlastně na malém levelu, takže oni jsou ty dragoni hrozně špatný. To je asi level 2, jo, level 2. To je zmatek. A? Prosím. Ty volá. Dobrý. Level 7, takže by měl hezky. Pup. Aspoň jednou hitli, pojď, yes. Boom. To boom dělá největší damage, takže hlavně to boom musel udělat. Yes. Sem dám kanón. Yes, už mám Evo Wizard. A držím, jsem to tam dal, protože jsem tam dal toho. A to risknu. Aha, Borec je trošku vpí. Já nemám elixír. Volby ho zabil. To ok, to dopadne dobře, podle mě tady to zabijou. A pokud ne, tak jsem tam ok. Kdybych tam nedal skeletony, tak jsme cooked. Ok, škoda. Dám kanón. Ok, jsem nečekaná. Pojď barbariáni. On má tohle. Oh no. Tak. Pojď. Ok, to se zničili, ale... Do prčic.
On to dal ten hit. Já potřebuji zničit tady tu věž. Aspoň. Ty vado. Ty vado. Pup, pup, pup. Ty vole, kolik jich tam je. Do pítě potřebuji dragy. Ty volala, ty volaná, ty volá. Ale kde na tohle všechno vzal do píči elixír? To prd. Píchni ho. Tady to opíchává. Kde na to vzal elixír do píči? To prd. Vole, to mi neříkej, že na tohle vzal elixír, vole. Na tohle, vole, ty vole, no jaslý. Na tohle nevzal elixír. Ty vole, na tohle nevzal elixír. A ještě jsem viděla, jak tam zbývaly hápka a šli po těch barbariánech. Takže ty vole mi neříkej, ty... OK, počkej, ty vole. Jo, kdyby něco toho mušketýra jsem položil omylem. Ty vole, já to jebám. Je to píču na pole. Jo, moje záda. Brr. Týpek, haha, a spadla mu věž. Ty vado. Come Pup, pup, pup. Ty Skeleton Dragon nic moc neubíraj teda. Ty
hajzel. Stejně by nic neubrali skoro, takže jako... Já vím, co týpek chtěl udělat a moc se mu to nepovedlo. Dá mušketýra. Ať to zničí tu jejich hnusnou věž. OK. Ještě jsem tam peku. Jsem tam elektrika. Dobrý. Dobrý. Pojď. Čurák. Yes. Jedno zničit. On mi nezničil žádnou věž. On to nestih. Chudák týpek. 5 na Wizarda. 4. Nic moc. Ne, nepoužívám, ale jako dostal jsem hodně. Kdybych dostal tolik na Wizarda, já bych se zbál. Brr. Já si možná změním deky, protože ten dráček je very bad. A ne 4 čestka. OK. OK. Tuhle tower se mění místo Titan Tower. Ježišmarja. Oh no, nabíječka. Dobrý. Ne, do mobilu. Inferno Tower. Oh ne. A kde na tohle vzal elixír? Já? Ne. Ok. No ok, je to lepší, ale nic moc. Ty hajzle. Dobrý. Ty zmetku. Ne, já jsem měl použít tohle. Ježiš, dobr. Ok, tak to jsem použil zbytečně. Yes! Bylo to více 300, a už jsem se lekl. Pup. Polož jsem toho peku. Dobrý. Pup. Yes! Stihl jsem to.
Ne, já to vyhrál. Easy. Jo. Tisícovka, to je dobrý. Dvojka, to není špatný. Barbariani, OK. OK. Na poslední hru a pak konec videa. Teda pardon, poslední výhru. To nechci říct, že to je poslední jako hra, že tohle vyhraju, jo? No, se nevšiml. Ale jakože, že to musím vyhrát hru a pak ukončím prostě video. Jo, to takhle nezaběž. Už já mám na větším levelu. Ty vole, vybírá nějak moc? Ne, do píče. OK, já se počkám, co udělá. OK. Vybírá docela dost, hej. A jsem utočím zatím na druhou. No, OK, to dáš. No way, já jsem ubral, ty vole. Už má jenom 5 kill, čo na tom. Jsou tam barbariánky. A ještě mušketýrky. OK, prostě 5 ho. Tak, 5 ho. Co? Electric 5 ho. Co? OK. Yeah. Na zemi. Pup. A pup. Já to miluju. Jo, takhle Boreček, pup. Borec si jednou hitnul. Bum. Pojď. Do prčic. OK, já jsem tam tuhle taverku. Oh no. Electric Spirit. Jo. OK. Jsem. Mušketýra. 5 ho. Co? A koukot. Brr. Yes? Teď nemá jak to obránit. Že jo? Výhra, konec videa. Já si jenom zarebuji od videa a pak je konec videa. Počkej, cože? Viděl jsem správně. Ne, neviděl. Já jsem se teď koukal totiž na to. Tak, lidi. Já se s vámi loučím. A u dalšího videa. Čus.